Ahoj, vítám tě u téhle neplánované série videí, kterou jsem se rozhodl natočit z toho důvodu, že mi chodilo několik zpráv, proč jsem nenatáčel nebo proč jsem nezdokumentoval vývoj oktávky, která šla vlastně ze série do Dragona. Bylo to z toho důvodu, že nikdy nebyl záměr jít až takhle daleko vlastně do tohohle stavu, v jakém jsem teďka. Důvod byl ten, který jsem už říkal kdysi v prvním videu, že nejsem milovník oktávek, fakt. Nejsem prostě milovník oktávek. Beru to prostě jenom jako auto a ten stav byl hrozný, komfort byl hrozný, říkám to na rovinu. Nechtěl jsem v tom jezdit, chtěl jsem to hodit ze skály. Přesedlával jsem z jedničkového Superba, kde aspoň nějaký ten komfort byl. Takže jsem začal přestavovat oktávku k obrazu svému, do toho mi hodně přidal covid, bylo všechno zavřený, takže já jsem prostě trávil čas venku s autem, prostě jsem se bavil. Jo. Určitě si všiml toho, že oktávka byla teďka na prodej, byla za nějaký 245, během asi hodinky jsem to stáhl na 230, prostě jsem to vyzkoušel, bylo mi docela dost jasný, že se nejspíš neprodá, protože tohle v tomhle stavu je teďka neprodejný, jako ještě za ty peníze. Stále jsem si hrál s myšlenkou, hodím to do série, prodám to na díly, což by mě bavilo více, protože bych se zabavil, zase bych si s tím pohrál a tak se tak stalo. Oktávka se během 4 dnů neprodala, což já jsem počítal, že se neprodá asi tak během půl roku, ale venku máme ještě pěkně, takže hází se do série a nevím, jestli si auto ještě nechám, anebo jestli půjde do světa, protože je to spolehlivý auto v plynu, nízké náklady, není žádná koroze, je po celolaku, je tam nahozená keramika. Inzerát na internetu, hlavně na Facebooku i na Bazoši, rozpoutal řádnou diskuzi, fakt řádnou diskuzi. Dobře jsem se u komentářů pobavil od některých, tímhle bych chtěl poděkovat všem, kdo to viděli, kdo tam napsali nějaký svůj názor, kdo se mě třeba i zastali nebo nezastali. Lidi, chtěl bych vám fakt poděkovat, ale musím vám říct těm jiným, co tam psali nějaké ty své názory, vlastně nevěděli vůbec nic, jim to prostě nevtučete do hlavy a budete se hádat, budete si kazit den, kašlete na to, jo. Prostě zdraví máte jenom jednou, stekat se nad nějakým volem na internetu nemá smysl. Ale i tak vám prostě za tohle děkuji. Ovce půjde teda do série, rozhodl jsem se o tom natočit teda video, kde vlastně to rozprodám na díly, spočítám, kolik to dalo, kolik to nedalo a jak budu od odchylky od těch 230, co by šel za celek. Vím, že ty díly mi budou ležet nějaký čas doma, ale jak toho bude prodána většina, tuhle sérii ukončím a napíšu tam celkový stav, za kolik se co prodalo, za kolik se co neprodalo. Za chvíli si ještě ukážeme, co jsem nakoupil během jednoho dne. Během druhého dne se to bude dělat. Teďka je vlastně 3. den a sháním další věci. Hlavně se bude čekat na lakírníka, kterého jsem už kontaktoval a ten bude mít nárazníky hotové spíš ke konci října, počítám začátek listopadu. Takže v listopadu už by mělo být auto v sérii, jak by mělo být. Na konci videa si ukážeme ještě nějakou vychytávku, protože video už jsem točil 2 dny zpátky a pokud to neříkám na konci videa, tak budu rád, když mi dáš nějaký odběr, napíšeš něco do komentáře, aby ti neuteklo další video. Jsme v druhé části videa, přesunuli jsme se do mojí dílny. Jak vidíš, stropnice z černé půjde do bílé, ta se vyčistí nejspíš ještě dneska, aby do zítra proschla. Máme tu můj původní nárazník, což je super, protože už má na senzory dírky, má i na plyn dírku, takže RSový nárazník. Dneska se pořídil přední po face, půjde taky do laku, ten se musí ještě poopravit. Máme tu sloupky všechny, volant, převodovky si nevšimejte, půjde k autu prostě i tak. Teďka tam je ta naftová, já jsem s ním fakt jako spokojený. Jo. Jsem s ním více spokojenější než s touhle originál RSovou. Zadní lišta, že jo, na nárazník, protože já ho tam teďka prostě nemám. Světla H4, který si ještě pěkně poleštíme, poopravíme. Na H4 tam půjdou z toho důvodu, že xenony nechám bokem k autu, anebo se taky prodají a nechám si tam H4 s ledkama, samozřejmě s mlhovkama. Ledky jsou úplně fakt top. Takže druhé videjko se bude skládat z toho, že stropnice už tam bude, nárazníky už budou nejspíš u lakírníka
a uvidíme, kam se posuneme dál. No, stropnice sundaná, dali jsme se do čištění nové stropnice, která je bílá. Ukážu vám malou fintu, malý fígl, jak udělat z něčeho takového, po případě takového, takže to půjde na tom videu vidět, něco takového. Zabere to pár sekund. Myslím, že to spoustě lidí pomůže. Smíchaním tohodle do tohodle, samozřejmě zalitím vody, udělat si nějaký svůj poměr. Tak si to ukážeme v praxi, jak to funguje. Jo? Tak se postříkám, mám tu nějaký aplikátor, že si to chytnu nohou. Dívej. Vezmeš mikrovlákno, setřeš. Hotový, dělaný. Můžeš impregnovat. Naimpregnuješ si plasty a seš v pohodě. Ještě bacha, když už něco takového čistíš a někomu to děláš, stáhni si i tyhle záchyty na pás, protože když je máš takhle, vyčistí si to. No. Vezmeš to tím mikrovláknem, vysušíš no. A někdo ti potom vyjede s tím pásem. Dívej se, co tu má za sračku. No. Takže fakt bacha, jak něco takového budeš dělat, krásně si to sundej. A to je samozřejmě i tip pro někoho, kdo dává někam čistit auto. Podívej se na to, jestli to potom po čištění tam bude nebo nebude.